prvom rade sa musíme naučiť hrať a bez tých faulov. Dneska je, od dneska to začali pískať ako všade inde v Európe a musíme viac nohami ako hokejkami a treba sa to naučiť, lebo vidíme, že bolo veľa vylúčení a stojí to veľa síl a Sparta tie presilovky veľmi dobre hrá. Bohužiaľ dali nám 3 góly a to rozhoduje dneska zápasy. Protože sme tam udiali hodne individuálnych chyb a to nás srazilo dolů, jinak si myslím, že tam bylo hodně dobrých věcí. Přesilovky nebyly tak špatný, měli jsme tam hodně šancí, ale udělali jsme hloupé chyby, které nás srazily na zem. Jednoducho veľa vylučení a zbytočné chyby jsme porobili vzadu a to nastalo zápas. Já si myslím, že rozhodli neproměněné přesilovky a naopak jsme inkasovali asi myslím 3 góly s oslabení, takže to asi rozhodovalo, no, že se hrálo dneska hodně vylučování a to rozhodlo. Diváci dneska byli fantastický, abych jim chtěl poděkovat za to, že přišli v takovém počtu a pozbuzovali nás dopředu, takhle to je super, super a doufám, že budou chodit dál, ale my jsme jim to nevrátili zpátky, že bychom vyhráli, no, tak doufáme, že nám budou věřit dál a budou chodit.